Měla to být v pražské zoologické zahradě původně jen malá rodinná slavnost. Že z toho nakonec může být i nějaká ta legrace, vyplývalo už z toho, že jeden dort byl pro mámu a druhý k narozeninám pro její roční ratolístku, neposedu, uličnici a nevím co ještě. Vybídla máma svou upatlanou ratolest dost důrazně, aby se šla umýt. No prosím, rok se to dá na světě vydržet, ale po roce už i vlastní máma se kýruje.